Takže chci se cítit u dalšího dekazáry Brawl Stars. Tohle video bude trošku kratší, ale to nevadí. Tady pušneme 31k. Taky tu pušneme poslední týr, ale já vím, že to video je starší, ale chtěl jsem to něco dát. A proto to bude ještě konec sezóny a pušu tu rank 25. Uvidíte na kom a jdeme na to. Yes, a máme Rebel Lolu. Je to tady. Já si za ní moc nezahraju, protože ji mám na 25. ranku. A Pimpek, ten je docela dobrý až na tu Bibinu, protože já nesnáším piny se s takovou tou kapkou. To je prostě k čemu. Tak a jdeme na push 30 na 1000. Máme to tam a je to prostě dobrý, nic mi bohužel nepadlo, protože mám gír a teďkon jsem tady otevřel hrozně zajímavý big box, kde mám prostě 3 nové věci, jestli počítáte i gír, tak prostě mám 3 nové věci z jednoho big boxu a taky tu mám pimpek, kde není moc nic zajímavého, ale teďkon tady uvidíte můj konec sezóny, který byl včera taky 13. prosince a z toho megaboxu, co byl první den, nic nepadlo a nevím, proč bych vám to sem prostě dával. Asi to zrychlím a uvidíme. Už to skoro bude a mám 5590 starpointů, což si myslím, že je už hodně a to je asi všechno. Konec sezony a jdeme na push rank 25, což bude search. Jo, ještě tady jsou boxy za konec sezony, ale tam nic nepadlo, ale prostě můžete se kouknout, co mi padlo. Tak a jdeme na ten push.
jsem prostě dobrej, dal jsem to jenom s gadgetem, bez star powerky, takže si to videjko vydám dneska a máš na srdžovi ten gadget, tak to bych pušnul taky, nebo to pojď aspoň zkusit. A máme tu ještě 4 B-boxy a pokud nemáš, tak dej like, dej hlavně odběr a pojďme třeba jednu 800 odběratelů a uvidíme, jestli mi ještě něco padne z toho posledního B-boxu. A ano, blíká to měnička a je to star power na Ember, tak jo, měj se hezky a čus.